Hráli jste si někdy jako děti s loutkovým divadlem? Pak vás budou zajímat nové expozice Muzea loutkářských kultur v Chrudimi. Poprvé v historii muzea je tu například uspořádána samostatná výstava maňásků, tedy loutek, které se nasazují na ruku. Maňásci z domova i ze zahraničí, které najdete v Muzeu loutkářských kultur, se ovládají buď jedním prstem, jednou rukou nebo i oběma. Kromě maňásku na vás v muzeu čekají také marionety, tedy loutky věšené na nitě nebo expozice luminiscenčního divadla. Jsme začátkem února otevírali výstavu slovenské scenografky Jany Pogorujové Dušové a do třetice výstavu nazvanou Zlatovlásky, což jsou loutky z nejrůznějších inscenací této známé pohádky na loutkových divadlech. Jedna ze zdejších nejkrásnějších výstav patří domácím loutkovým divadlům. Možná jste podobné měli doma i vy. Kousky, které najdete v Chrudimském muzeu, se ale vyráběly v první polovině minulého století. Měla jsem doma takovýhle divadilko, ale pak se to tak nějak postrácelo. Mně se líbí tamhle to divadlo, veliký to nový to je opravdu nejhezčí, si myslím. Můžeme tady vidět ukázku českých loutkových divadel, sériové produkce, až na výjimky teda, kdy tady máme i jedno naprosto originální divadelko. Mimořádná popularita domácího loutkového divadla vydržela v Čechách až do 80. let minulého století. Stejně jako ostatní expozice, i tuto můžete v Krudimském muzeu obdivovat po celý rok.